Čau, jmenuji teda Sumi a dneska je to hodně zajímavé video, ve kterém fanoušek říká 2000krát Ultra Sumi je nej. Vážně nechápu, prostě z ničeho nic mi ho takhle ukázal. Takže prosím dej like za tohle člověka, taky tomuhle člověku i hned dej odběr. Prostě instant tomu člověku, máte ho na kartičce a dejte mu odběr, protože tohle je velký borec, co udělal. A taky hlavně odběr zvončkem na můj kanál, aby ti neušly další takové videa. A my se můžeme pustit do toho.
jenej, útrasem jenej, útrasem jenej, útrasem jenej, útrasem jenej. Upožovaně. Útrasem jenej, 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 útrasem jenej. Útrasem jenej, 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 út
Ultrasomenej. Ještě sedm slovek. Ultrasomenej. Ultrasomenej. Ultrasomenej.
Ještě 400. Ultra samene, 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 ultra samene
Ultrasoměnej. Vlastně už jenom. Yes. Mám to celý.